přátelé, vítám vás všechny u představení prvního dílu komiksu Zaklínač pod titulem Skleněný dům. Komiks u nás byl publikován v únoru 2015 nakladatelstvím KREV. V originálním znění vydalo komiks americké nakladatelství Dark Horse. Scénář napsal Paul Tobin. Kresby vytvořil výtvarník Joe Querio a mnoho dalších lidiček se zapojilo do tvorby komiksu Zaklínač. Na překladu pracoval spisovatel a překladatel Martin Darion Antonín, který pro nás čtenáře přeložil nemalé množství komiksů a knih. Z zaklínačů v příběh se odehrává v zemi Angren na pokraji Černého lesa, kde u řeky zaklínač narazí na neznámého rybáře. Po prohození několika vlídných věd Geralt zjišťuje jméno a profesi cizince. Během pár chvilek Geralt tasí svůj stříbrný meč a jde čelem proti Jakubovi, na což ho odhodí stranou a i hned se vrne do nepřívětivé řeky, kde bojuje s nelítosným topivcem. O několik zbytečných lovce a nebezpečných okamžiků později končí probodnuté tělo topivce tam, odkud nepozorovaně číhal na svou kořis a to unášen dál po klidném proudu řeky. Po vyčerpávajícím boji, promáčeném oblečení a dlouhé cestě na koni, co má za následek zmožděné pozadí, přijímá Geralt pozvání k ohni a společnému žvanci od Jakuba. Geralt opětuje štědrost lovcovi pohostinosti a přihazuje k jídlu výborné pití. Po Geraltově vtipné historce a pár hltech prvotřídního chlastu, lovec začne vědmákovi vyprávět svůj tragický příběh o svojí ženě, o kterou přišel, když projížděl hvozdem v černém lese, kde je přepadly strašlivé bruxy. Po napadení se manželka lovce stala jednou z nich a stále chodí za zpěvu pěnka v Jakuba z určité vzdálenosti pozorovat, což viděl na vlastní oči i samotný Geralt. O pár dní později Geralt společně s Jakubem uloví zdatného jelena. Přičemž Geralt Jakubovi oznamuje, že je nejvyšší čas vyrazit dál na cestu a lovec se bez sebe menšího váhání chce připojit. Naloží usmrceného jelena na provizorní tažná nosítka a táhnou ho směrem k táboru. O tři hodiny později po doplnění zásob se vydávají na společnou cestu. Přímo přes Černý les, kde společně budou muset čelit noha nebezpečí a odhalit děsivá tajemství hvozdu a skrytého prapodivného nekončícího domu, který si žije vlastním životem. Přátelé, dovolil jsem si vám nastínit a odkryt svými slovy opravdu malý zlomek velmi poutavého děje. Celá povídka Skleněný dům je rozdělena do pěti působivých kapitol – Rozhodně se můžete těšit na zajímavé postavy, lehtivé drobnosti, uštěpačný humor a celkem působivé a temné rozuzlení dějové linky. Každá kapitola byla v celku vyvážená směsice zábavy, napínavé akce, záhadného tajemství a poutavého příběhu. Samozřejmě nechybí ani všelijaká monstra, bytosti, kouzla a prokletí, které do světa zaklinače neodmyslitelně patří. Hororovou atmosféru a temný příběh suprově podtrhává fantastická stylizace krezeb. Komiksový Geralt, i když příběhem, výbavou a tvůrci má blíž k tomu hernímu zaklínači, tak svojí postavou mi více připomínal vědmáka podle knižní předlohy. Nepřipadá mi tak napíchaný a nafouklý steroidy, jako byl ve třetím díle hry. Další věc, co chválím a velice se mi zamlouvá je, že máte v jednom komiksu celou ucelenou povídku, takže po přečtení nemusíte kupovat další díl, abyste zjistili, jak to dopadlo. Přečtete celý komiks pomalu na jeden nádech, v klidu si prohlédnete parádní ilustrace a spokojeně zpětně roznímáte nad celým příběhem. Komiks o zaklínači vlastní nejspíš každý skalní fanoušek, ale pokud jste nehráli herní sérii zaklínače nebo nečetli knihy, které vše odstartovali, vůbec se nic neděje. Komik se hodí i pro čtenáře, kteří nebyli tímto univerzem políbení. Pokud vás povídka zaklíná, skleněný dům láka rozhodně stojí za koupy. Malo obchodní cené 329 korun, což není vůbec špatné. Pouze bych doporučil čtenářům aspoň 15 let, aby si vychutnali příběh naplno. Po dočtení příběhu na vás čeká milé překvapení v podobě několika stránek prvních návrhů a náčrtků krezeb. Přátelé, tak to je pro dnešek všechno. Jestli jste četli komik Zaklínač, Skleněný dům, určitě dejte vědět do komentářů pod videem. Zajímají mě vaše dojmy a postřehy. Tak zase někdy u dalšího videa. Čau!